předávám k vítězství. Bohužel musím konstatovat, že jsme si ten zápas nechali ukrást, protože jsme sem přijeli hodně koncentrovaný a připravený a myslím si, že v první půli to bylo vidět a pomohla nám trojková střela. Bohužel v prvních 5 minutách druhé půle se nám nedařilo střelecky a pak začal zápas, který se strašně dlouhou dobu tahal a vyvrcholilo to 3,5 minuty před koncem, kdy to bylo o 3 body. A my jsme bohužel tu koncovku nezvládli. Celý ten zápas jsme se potýkali na doskoku, což už bylo v tom utkání s Pardubicema, kdy nás porazí podkošoví hráči, protože nejsme schopní bez Michala Norvy pokryt dostatečně ty druhé střely soupeře, kterému se nedařila trojková střelba a prostě ty doskoky toho Douxe a Barkera nás víceméně jakoby dostali na kolena. To znamená, že pro nás to byl zápas toho, že my jsme si to prohráli na dosku. Děkuji. Nyní bych poprosil o zhodnocení zápasu trenéra domácího pana Petra. Tak já bych to nepopsal líp, že je to jednoznačně pravda. A dal by se tomu zápasu říct, že ten basketbal nebo sport nemá logiku, protože to, co se dělo v prvním poločase a v druhém poločase, bylo z naší strany úplně nebe a dudy. To se nedá pochopit. Když v prvním poločase neubráníme, na domácí poločase dostaneme 50 bodů za poločas a ve druhém poločase to je úplně obráceně, dostaneme 18. Tak těžko v tom hledat nějaké příčiny, protože to je jenom v hráčích, jak k tomu zápasu přistoupí. A my jsme chtěli taky být koncentrovaní, přistupovali jsme k tomu samozřejmě, protože to je důležitý zápas jak pro Brno, tak pro nás, to každý věděl. Ale to, že jsme si řekli, že chceme hrát agresivně od začátku, tak to tam vůbec nebylo. Nevím, čeho se ti hráči bojí, že si udělají jeden faul, 2 fauly a pak, že prostě ta agresivita tam nebyla a tím pádem jsme měli šanci. Napíchnutá obrana, vyhozená, přihrávka na perimetr a všichni střelci, a že jich tam mají Brně dost, se trefovali. I dlouzí samozřejmě, což je problém. Takže za to vítězství jsem rád, hráčům děkuju, i divákům za povzbuzování. Bylo to pro nás důležité. Díky, ještě poprosil trenéra vítězného týmu o určení hráče zápasu. No, tak nemusím se moc rozmýšlet. Kevin Barker.